Je tím dechem, dobrý den, ahoj! Ahoj lidi! Takže my jsme jedním dechem, přijeli jsme z Terezína, patříme se stejdečka z Terezína, patříme do litoměřické diakonie. Oni se nás možná viděli, jsem tady hrál já ještě tady s Míšou na bonga, od ledna hraje na bicí. Tak všechno uvidíte, uslyšíte. Hrajeme pak svoje písně a první se jmenuje Zakázané území. Říkal, že máme jenom vlastní skladby, takhle připomínám, my jsme tady s klukama, už jsme spolu hráli před časem tady po mém boku. Natočili jsme dvě desky, takže vlastně hrajeme zatím ty starší písně, když připravujeme novou desku s klukama, ale ta bude tak až tak možná za dva roky. Tak ale máme jednu písničku, kterou jsme převzali přeci jenom, tu vám dneska zahrajeme. A to je snad asi jediná, kterou máme převzali. Tak je to od Boba Dylana, my jsme si stejně předělali podle sebe. Moment. Zapomněl nástroj.
My jsme si ji předělali podle sebe, potextovali a jmenuje se... Ty svět se ti nikdy nezdá. Show the show.